No kdo pak nám to tu přijel? Já nemůžu uvěřit vlastním očím. Pane bože! To je Tomáš Margecín, ten fitness trenér z Karolíny? Tak prej ne. Čau všichni, vítáme vás u nového videa. Dneska tu je se mnou... A co jdeme dělat? Jdeme na lezeckou stěnu. Slyšíte správně. Já jdu lozit na lezeckou stěnu. A pak možná do jump parku, jestli nebude moc zničena. Já si myslím, že spíš jo. Já tě zničím. Jinak Michal se jmenuje mixnutej, protože je takový mixnutej jako v hlavě trochu. No a navíc jsem jako šikmo od trochu, takže. Ty jsi rád ta? Já můžu být. Nebo snad ne? Ty nemáš rád bílé? No jako, jak které? Tebe ne. Takže přijel fitness trenér z Clever Fit Karolina. Yes. To je náš Tomík. Řekni ahoj. Já se potřebuji nejdřív s***at, tak můžu mluvit na video. Tak to nemůže nikam dát, kamo. Ahoj, já jsem Tomáš. Kolik máš let? 19. A co? Já si p***o. On lže, 27. Já nemůžu dýchat, tady se práší z toho, jak lžeš. Jsi zadaný? Nejsem zadaný. A jak je tvůj Instagram? Tom Margecín. Já tam, hej kámo, to je sexy tak, nemůžu dělat kámo. A tady, jo, já to pak ještě řeknu na konci, on má, on je tež nezadaný, ale... Trošku jinak, dámy. To je trošku jinak, holky. Pánové. Jsi ready lozit? Jo. Já nevím, jestli dneska s touto partou je vhodné něco točit. Proč? Já jsem. Protože jste sprostí a uchylní. Já nikdy. A závislí na dru... Hej, však ty jsi závislá na nikotinu a na alkohol už ne. Už ne, už pět dní. Já mám otázku, kam... Jako kam mě to vedete, já se začínám docela bát. Pojď do tému, kámo. Tady můžeš vidět krásy industriální Ostravy. Zde pole, na levé straně vidíte zadní stěnu etáže. Hej, jako... Já si tě tam hodím o to, víš? Já si tě tam hodím o něco a pak ne, to tam nemůžeš dát, ale... Už jsme na lezecké stěně? Ano. Dívej, tady máš přehožek, tenhle. Tady je žebřík. No tak jdeme! Nejsou. Jsi ready? To nejsou 44, kámo. Tak máš asi velké nohy. A vy jste se říkal, že má někdo velké nohy? Že má velký p***. Trpuš. Jesus Christ. Jsme na místě činu a jdeme lozit. Vypadá to docela dost nebezpečně. Myslíš si, že to zvládnu? Já si myslím, že ano. A myslíš si, že to zvládne tento hezký hoch pohledný? Na jídlo to vůbec máme. Ten si myslím, že to taky zvládne. To jo. Na hodinu, ne? No, ne. Na deal? Na deal. Jsme tu prvního odvážlivce. Jdeš na to? Jdu na to, ať to stojí za to. A na co jsou ty karabiny? No, aby prostě ty se tam máš přicvaknout, aby kdyby si spadl, aby tě to zachytilo, to víš? Boj, Markete. Já se bojím. Les. Tak, právě nám leze Tomášek. Zkušený fitness trenér. Ty si ho u toho točíš jako proč? Ne. To je pracka. To je takový šikovný hoch. Tomáši, tady se lozí, tady se netelefonuje. Ale ona je Slovenka. On se zamiloval, Tomáši. Ne. To nemůžeš veřejně říkat. Pak tě holky nebudou chtít. To je true, no. Takže co jsi chtěla říct? Měl bych být lepší hráč. Hele, už leze zpátky. Kam jsi dolez?
dolezl jsi nahoru? Ne, úplně nahoru ne, já jsem se podíval dole, já mám strach z výšek. A vylezl jsi ten převis? Ne, k tomu převisu, až jsem dolů. To jsou slavy, co? Jo. Budeš už plhat nebo ne? To? Vylezla si to dvakrát. Že to je velký úspěch. Ty jsi tady přišla jenom sedět? Jsem přišla sedět a ochutovat krásné horolezce. No, to byl výkon. To byl výkon vhodný ocenění. Prosím. Že si jdu udělat pauzičku na 5 minut. A co jdeš dělat? Já jdu si... Je, dobrý den! Jdete lozit? Ježíš, neflexi tu. Tak co jde, chce dělat flexi, ale jenom to udělám přirozeně a ty nadáváš. Dobře, flexi. Já si to nechám... Ne, už ne, ty už to není přirozené. Já si na to budu koukat večer. Tak, tady se odehrává nějaký battle. Jo, tak aha, OK. Tak to nevím, co má znamenat. Tak, ty to máš a pak já. No, ty to máš. Teď je zlatý hřeb večera. Co to je odpoledne? Ty jsi mohla rozjíbat obličej úplně. Proč? Kde to jsme? Šli jsme si dát sushi. Ano, ňam. S Větnamcem do vietnamské restaurace. Ano, jak ti to chutná? Výtečné. Tak co, Marketa, jak ti to tady chutnalo? Bylo to vynikající, konečně jsem se najedla po celém dní. Tak kolik tomu dáváš z 10? 11. Tak dobrá matika, že? To jo, no. To jsou ty blondiaté bruntalské geny. To jdeme dělat teď. Jdem spát. My jsme nudní, jdem spát. Já nejsem unavená. Já taky ne. Jsi unavený po celém dni se mnou? To není ani celý den, ale ano. Hej, tuto blíká, jak kdyby si byl na diskošce. Můžeš zatancovat? Zjistili jsme, že tady se prostě nedá projít přes to staveniště, ale já jsem našla takovou škvíru. A jdeme zkusit, jestli se tím neprotáhneme. Dobře. Buď, že ti podržím ledvinku. Nemoj ledvinku. Určitě máš moc velké ramena. Tak to ne, vyrostly mi kozy. Už jsem v pubertě. Ještě se mi sekne hlava, ne? Je tu někde policie?